velkého úspěchu, je samozřejmě velmi dlouhý, ale hlavně je to velký bojovník o olympijskou kvalifikaci. No a jak to dopadlo, se možná dozvíme během několika málo minut. Aleš Opatrný, jezdec roku! Cenu opět přebere Jarda Atla, prosím, pojďte k nám. Ano. Czech Equestrian Team dnes vyslal svého zástupce, který by Jarda Hatla, aby přiblaží ty ceny, takže za Aleše nejprve ceny samozřejmě.